blíží se closing bell a vypadá to opět na červený závěr. A to prý mají investoři při všeobecné panice nakupovat, ale vyplatilo by se dnes podávat vůbec nějaké nákupní objednávky, Ivano? Kubo, myslím, že když ještě alespoň do zítřka počkáš, tak uděláš nejlépe. Dnešek byl totiž opravdu hodně nejistý. Hlavní indexy navázaly už při otevření na evropské propady. Předběžné odhady zaměstnanosti mimo státní a zemědělský sektor přinesly sice trochu optimismu, ale naopak index ISM příliš nenaplnil očekávání. Na pokles tak mohl sázet dnes opravdu každý. Po pár hodinách se indexy možná i díky několika dobrým hospodářským výsledkům přece jen přiblížily k černým číslům. Nicméně odpolední obchodování dalo všem nadějím na zisky s bohem. Index S&P 500 se dokonce dostal ke svým dvouměsíčním minimum. Chvíli před koncem tak byly červené karty pořád ještě jasně rozdány. Index S&P 500 ztrácí zhruba 0,6%, technologický Nasdaq dokonce 0,8%. No a na telefonu už je s námi Josef Stoulil, analytik společnosti Capital Partners. Dobrý večer. Dobrý večer. Myslíte si, že dnes dospěla řecká krize k určitému bodu zvratu, který by mohl tu nevyjasněnou situaci už zítra nebo v dalších dnech nějak rozuzlit? Tak já myslím, že zatím tohle říct úplně tak nemůžeme, protože jsme viděli určitou eskalaci, řekl bych, sociálních nepokojů v Řecku nebo v Aténách. Navíc náklady na pojištění řeckého vládního dluhu dneska zaznamenaly další nový rekordní úroveň, konkrétně se jedná o pětiletý kredit default swap, takže ty různé ty indicie okolo toho řeckého fiskálního problému a hrozící nákaza té krize Řecka do Portugalska, které dneska dostalo varování o dalším downgradeu ratingu a také do Španělska, naznačují, že ten problém zatím úplně není vyřešen a ten bod zvratu si ještě musíme nějaký den počkat. A dnes nemůžeme nezmínit vývoj eurodolaru, ten se totiž dostal na nejnižší hodnoty za více než jeden rok, konkrétně pod hodnotu 1,29 dolarů za 1 euro. Vypadá to, že akciové trhy a vývoj eurodolaru jsou spolu poměrně pevně korelovány. Tak určitě tento měnový pár je jedním z rozhodujících, který reaguje nebo doprovází vývoj komodit i akciových trhů. Dneska jednu chvíli už byl blízko i 1,28, čili to je velmi významný posun na těch forexových trzích, takže myslím si, že ten vývoj naznačila i banka Credit Suisse, která vidí ke konci roku možnost měnového páru euro-dolar kolem úrovně 1,20 až 1,25. Pane Stoulile, vydržte ještě na telefonu, my se ještě podíváme podrobněji na obchodování v zámoří. Ropa se dnes dostala dokonce pod 80 dolarů za barel, její cena tak padala i více než 3% tempem. A to samo o sobě nepřineslo nic dobrého ani pro americké olejáře, kteří také se dnes pohybovali kompletně v červených číslech. A podívejme se ještě na nejobchodovanější tituly na Nasdaqu. Díky úspěšnému snímku Avatar se rapidně zvýšily čtvrtletní zisky společnosti News Corporation. A společnost ale oznámila, že v dalších kvartálech budou čísla nižší než loni, a tak tato společnost neobchodovala v ziskových číslech, ale naopak zařadila se také mezi ty ztrátové. No a na telefonu je s námi stále Josef Stoulil. Akcie evropských finančních domů mířily jasně do červených čísel. Působily na zámořské bankovní domy stejné faktory jako na ty evropské? Tak víceméně se to dá od toho odvodit. Navíc Goldman Sachs dostal další downgrade na výhled negativní od ratingové agentury Fitch. Nicméně dali se najít i akcie finančních institucí, které úplně tak nepodlehly tomu, řekněme, tlaku ze strany prodejních příkazů, například JP Morgan, tak dále, takže ten finanční sektor v Americe jako by se zdá, že už trošku se malinko nezávisle dívá na tu situaci v Evropě. Věřme, že i pátek z hlediska makrodat tomu pomůže.
Tak my jsme právě sledovali uzavření dnešního obchodování na Wall Street. To uzavřel John Hayes ze společnosti Brown-Forman. Ta totiž vlastní několik známých značek alkoholových nápojů, je namátkou, vyberu třeba Finlandiu vodku, Jacka Danielse nebo několik druhů mexické tequily. No a právě dnešní návštěva má připomenout svátek Cinco de Mayo, kterým si Mexičané připomínají nečekané vítězství nad francouzskou armádou v roce 1862. No a mám poslední otázku na pana Stoulila. Zítřek bude hodně pestrý, protože nás čekají makrodata, zasedání Evropské centrální banky, britské volby, ale zřejmě opět i vyhrocená situace v Řecku. Myslíte, že vývoj v této jihoevropské zemi znovu zastíní veškeré ostatní události na trzích? Tak já myslím, že minimálně to bude tak nějak 50-50, ale přece jenom bych zmínil to zasedání Evropské centrální banky, které se tentokrát koná přímo v Lisabonu v Portugalsku. Je to jakási, bych řekl, podpora přímo Portugalsku v současné krizové situaci z hlediska dluhů. Je tam výjezdní zasedání Evropské centrální banky a bude se tam právě probírat ta situace kolem eura. Makrodata v Americe, úvodní požadavky v nezaměstnanosti a produktivita práce stejně tak důležitá, čili je třeba sledovat všechny ty faktory a dohromady to vytvoří určitou mozaiku, podle které se trhy zřejmě budou vyvíjet. Děkujeme za dnešní komentář, to byl Josef Stoulil z Capital Partners a my už máme závěrečná data, jak dopadlo dnešní obchodování. Index S&P 500 nakonec oslabil o 65%, technologický Nasdaq o 9%. Dobré na těch číslech je alespoň to, že indexy neskončily jako včera na svých minimech, ale podařilo se jim od těch minimálních hodnot alespoň trochu se odrazit. Problémy Řecka otřásají evropskými trhy. Samotné Atény navíc čelí mohutné stávce. Při protestech proti úsporným opatřením zemřeli 3 lidé. A potíže má i Portugalsko. Agentura Moody's varovala před snížením jeho ratingu. Česká ekonomika letos poroste o 1,6% a příští rok až o 2,4%. Vyplývá to z nového odhadu Evropské komise. Agrochemický koncern Agrofert Holding Andrej Babiše loni vydělal 5 miliard a 400 milionů korun. A to je o bezmála 0,5 miliardy méně než v roce 2008. Místopředsedu ČSSD Bohuslava Sobotku napadl na předvolebním mítinku v Brně jeden z návštěvníků. Sobotku na místě ošetřila záchranná služba, která ho poté převezla do nemocnice. Řecko dnes zažilo nejzuřivější demonstrace od vypuknutí ekonomické krize. Desítky tisíc lidí vyrazili do ulic velkých měst, aby protestovali proti úsporným opatřením vlády. A v Aténách zapálil dav banku, ve které uhořili 3 lidé. Řecký premiér Jorgos Papandreou označil smrt zaměstnanců banky za vraždu, kterou splodilo násilí. Hořelo i jinde. Výtržníci si vybrali za cíl státní úřady, obyčejné domy a výlohy obchodů. A policie zase zasáhla slzným plynem proti demonstrantům, kteří se snažili dostat do budovy parlamentu. A během odpoledne se situace začala uklidňovat. Bohužel dnešní stávka byla poznamenaná kriminálním činem, který odsuzujeme, ale to nemá nic společného s akcemi odborů. My budeme ovšem v boji za práva pracujících pokračovat. Řecký parlament by měl plán na uzdravení ekonomiky schválit do konce týdne a Řekové si poté budou muset utáhnout opasky. Zaměstnancům státního sektoru budou na 3 roky zmrazeny mzdy a důchody. Zruší se například 13. a 14. platy nad 3000 eur, stejně tak 13. a 14. důchody. Pro soukromý sektor plán počítá se snížením dávek v nezaměstnanosti a snadnějším propouštěním. DPH se zvýší z 21 na 23%. O 10% se zvýší daň u pohonných hmot, alkoholu a cigaret. Nahoru půjdou i daně z luxusního zboží a loterií. Pokud nebude vláda plán aplikovat, Řecku hrozí, že Evropská unie a Mezinárodní měnový fond pomoc zastaví. A pojďme dál. Obchodní nálada mezi českými podnikateli neroste. Čtvrtina firem navíc plánuje další propouštění. A podle dubnového průzkumu Svazu průmyslu a dopravy bude rok 2010 pro firmy stále krizový. Většina z nich očekává oživení nejdříve v první polovině příštího roku. Spíše se ale přiklánějí až ke konci roku 2011. Od toho se odvíjejí také firemní očekávání v počtu zakázek.
Největším problémem je v podstatě nedostatek zakázek a to, že je potřeba oživit trh poptávku především v zahraničí a v České republice, ale já bych se držel toho zahraničí, protože to je, my jsme exportní ekonomika. A ta poptávka, ty zakázky nevykazují příliš velký optimismus na druhé a třetí čtvrtletí letošního roku. To znamená, zase se bavíme o tom, že by možná mohlo být výrazně lépe až v závěru letošního roku a v příštím roce. Tak úsporná opatření čekají i české podniky, ale rozhodně budou asi méně drastičtější než ty, co budou v Řecku. To určitě, protože české podniky si mohou... Na rozdíl od těch... Dávám ti slovo. Tak nevystřídám tě na tvé místě, každopádně v rámci vlastní restrukturalizace dávají podniky nejčastěji přednost snižování nákladů, jak už tedy vyplynulo oproti jiným opatřením, se k němu kloní téměř 60% firem. Tak se pojďme podívat na následující tabulku. Přesně polovina firem bude kromě jiného zvyšovat produktivitu práce. Obě tato dvě nejčastější opatření podpoří také snižování platů a bonusů, případně snižování cen produktů. Třetím často zmiňovaným opatřením je aktivní vyhledávání nových trhů. To plánuje, jak vidíme, přes 40% firem, tedy 42,3%. No a na pozadí zájmu nezůstává ani prezentace podniků. Přes 30% firem bude posilovat své marketingové aktivity. Mezi další opatření, které podniky považují za důležité, patří také zvyšování kvalifikace pracovníků. Ty následují také investice do inovací. No a obecně se dá říci, že v současnosti výrazně klesá podíl firem, které zvažují buď omezování výroby, nebo přesun do zahraničí. No a vzhledem k tomu, že tuzemští podnikatelé očekávají oživení trhu zhruba za rok a dávají přednost už jiným opatřením, než je propouštění. A přesto se mu ale zcela nevyhnou. Takže pojďme se podívat, jak se ke snižování počtu zaměstnanců jednotlivé podniky staví. Svaz průmyslu a obchodu provedl v dubnu průzkum mezi podniky. Více jak čtvrtina z oslovených zaměstnavatelů plánuje snižovat počty svých zaměstnanců. Téměř polovina z nich propustí maximálně 5% svých pracovníků. Čtvrtina pak do 10%. No a část firem plánuje i nabírání nových zaměstnanců. Celkem se pro personální rozšíření vyslovilo 18% z dotazovaných společností, které svaz průmyslu a obchodu sdružuje. A to je lepší výsledek než v prosinci loňského roku, kdy mírné navýšení počtu zaměstnanců plánovalo jen 15 firem. A částečně dobrou zprávou pak může být, že více jak polovina zaměstnavatelů už žádné personální bouře neplánuje. Takže jak můžete vidět na grafu, 56% podniků zůstane bez změny, alespoň v tomto ohledu. No a poklesu výroby a ekonomické produktivity z loňského roku se nevyhnuli takřka žádnému z firemních sektorů. Výrazně se podepsali i na sektoru dopravy, kde stále narůstá doba splatnosti faktur. Dopravě samozřejmě je nesmírně složitá situace ve všech oborech nákladní dopravy a logistiky. Tyto obory jsou na konci distribučního řetězce, čili je u nich obrovská složitost, ale co je hlavní a co je nebezpečí pro tento obor a může znamenat konec řady firem, je druhotná platební neschopnost, která narůstá už geometrickou řadou, není problém, splatnost 90, 120, 150 dní. Tak, kolegyně Ivana Stále Kašles, snad to bude dobré. Nicméně navážu ještě zprávou, která také souvisí tedy právě s vývojem nezaměstnanosti s případným propouštěním. A vycházíme z údajů Ministerstva práce a sociálních věcí. Tak míra nezaměstnanosti v Česku se v dubnu meziměsíčně snížila, a to o 0,5% na 9,2%. Nejhorší je situace v okresech Jeseník, Bruntál nebo Most. A ta míra nezaměstnanosti dlouhodobě převyšuje 16%. Naopak v Praze a Mladé Boleslavi se drží pod 5%. A počet lidí bez práce v Česku klesá už druhý měsíc za sebou. Na konci dubna hledalo zaměstnání zhruba 550 tisíc lidí. A trh s IT službami v České republice loni klesl o desetinu na 33 miliard korun. Většina velkých hráčů v oboru tak loni zaznamenala pokles příjmů. Výjimku tvoří telefonika autů. Loni vzrostly zisky o 3 miliardy korun. Zároveň měla i největší podíl na trhu. Druhému největšímu hráči na tuzemském trhu společnosti T-Systems klesly tržby o 5% a třetí skončila IBM s poklesem o 12%.
Komerční banka vydělala v prvním kvartále letošního roku více než 3 miliardy korun. To je téměř o 13% lepší výsledek než ve stejném období loňského roku. K vyššímu zisku přispěly významné provozní úspory a také pokles nákladů na rizika. Hospodářské výsledky zveřejnila i její mateřská společnost Societe Generale. Ta v prvním čtvrtletí vydělala přes 1 miliardu eur, dvakrát víc, než se čekalo. Ty lepší výsledky, pokud jde o čistý zisk, byly dány především snižováním nákladů. A tam bylo výraznější překvapení snad v tvorbě rezerv. Tam potřeba zatím vidět i samozřejmě zlepšení, pokud jde o výnosy. A podařilo se bance v podstatě překonat očekávání i na té výnosové položce. Tak akcie Komerční banky dnes poklesly na 3650 korun, za což může spíše situace kolem Řecka, než zveřejnění výsledků, čerstvá hospodářská čísla, ale dávají bance naději na slušný růst. Já jsem přesvědčená, že v několika týdnech, maximálně v několika měsících, akcie Komerční banky přesáhnou 4000 korun. Tak Ivana už, jak vidno, je připravená, snad i uslyšíme za malou chvíli. Výsledky svého hospodaření dnes reportoval také další titul, a to mediální skupina CME, tedy na pražské burze ve spadu. A vlastní televize Nova snížila v prvním kvartále čistou ztrátu o 5% na necelých 42,5 milionů dolarů. A výsledky ovlivnila mírně zlepšující se situace na trhu s reklamou. CME je podle podílu sledovanosti největším hráčem na televizním trhu v České i Slovenské republice, Rumunsku, Slovensku a také Bulharsku. Tak CME nebyla jedinou mediální společností, která dnes odtajnila a reportovala své výsledky. Slyšeli jsme tu také další mediální společnost News Corporation. Tak pověz nám něco o ní a o těch dalších, pokud tedy Hlas se ti vrátil. Já udělám druhý pokus, vypadá to, že Hlas mám zpátky, díky za ten drobný záskok, a my se pojďme podívat podrobně na to, které společnosti tedy reportovali. Tak nic se nestalo, když to bude poslední. Doufejme, že ano. CME už jsme podrobně dnes zmínili, ta snížila ztrátu na 42,5 milion dolarů. S čerstvými čísly dnes ale přišly i jiné světově významné firmy na mediálním poli. News Corporation, jak správně zmínil Jakub, tedy společnost mediálního magnáta Ruperta Murdocha, vykázala zisk 839 milion dolarů. Důvodu k radosti ale moc nemá. Meziročně firma totiž vydělala o 70% méně. Nebýt komerčního úspěchu filmu Avatar, mohlo být i hůř. Nejvíce důvodu k radosti ovšem může mít naopak Time Warner. Jako jedinému z této trojice čistý zisk v prvním čtvrtletí vzrostl, a to o desetinu na 725 milion dolarů. K růstu přispěly především vyšší příjmy z reklamy a prodejů domácích videí. Pro mediální společnost je trh s reklamou klíčový. Jak se tedy v poslední době vyvíjí? Zejména v západní Evropě bylo ve čtvrtém kvartálu vidět určité zlepšení. Samozřejmě může to být jenom dočasný efekt. Uvidíme, jak inzerenti začnou více investovat do reklamy v následujících čtvrtletích. Každopádně dá se očekávat, že bude to určitě zlepšení oproti těm minulým čtvrtletím. Tak Jakube, vracím slovo a doufám, že mi ho předáš zpět. Ne, teď si dám legraci. Pojďme dál. Slovenské maloobchodní tržby poprvé od prosince roku 2008 stouply. Meziročně se v březnu zvýšily o 0,2%. Zatímco v únoru byly tržby maloobchodu 1,25 miliardy eur, v březnu dosáhly částky o 130 milionů vyšší. Nejvíce rostly tržby v nespecializovaných prodejnách, tedy v největší složce maloobchodu. Na marcové číslo ale teda naďalej vplývala pokračujúca nepriaznivá situácia na trhu práce. Ľudia tak začali prehodnocovať svoje nákupné správanie, vyhľadávať lacnejšie alternatívy, šetriť. No a navyše obchodníci išli s cenami vo veľa prípadoch nadol alebo minimálne nezdražovali. Méně ropy, menší tržby i zisk, takový byl loňský rok pro státem ovládanou společnost MERO, provozující tuzemské ropovody. MERO přepravilo 7,5 milionu tun ropy, o milion tun méně než v roce 2008. Zisk se firmě snížil o čtvrtinu na zhruba 260 milionů korun. A propad dovozu ropy v důsledku krize byl nejvýraznější u ropovodu IKL. MERO vedle něj provozuje také českou část ropovodu Družba. Naprostá většina suroviny skončila v Kralupské a Litvínovské rafinerii, České rafinerské a v pardubickém Paramu. Tak americké burzy dnes ztrácely, ale daleko větší propady jsme dnes mohli vidět na pražské burze.
Přesně tak, index PX se totiž od rána pohyboval v červených číslech. Po zámořském otevření tu ztrátu ještě více prohloubil. A tak jsme viděli v letošním roce snad rekordní ztrátu, necelých 5%, konkrétně 4% a 90 mínus. Index PX se dokonce dostal zpět pod hladinu 1200 bodů. Celkový objem obchodů dosáhl až na 4 miliardy a 180 milionů korun. A to je nejvíce v letošním roce. A jak už jsme před několika minutami zmínili, výsledky zveřejnila Komerční banka CME. Mediální společnost byla dokonce nejztrátovějším titulem. Komerční banka se navíc ještě před týdnem obchodovala nad úrovní 4200 korun. Erste pak na rozdíl od Komerční banky žádné slušné hospodářské výsledky nepomohly. Ta totiž dnes i přes žádné zprávy korporátní dokázala ztratit více než 6% a ponořila se pod 800 korunovou hladinu. Navíc výhled do následujících dnů není pro Erste vůbec nějak příznivý. Bankovní sektor je nejcitlivější na zprávy přicházející stran řeckého problému. Doufám si odhadnout, že z dvojice Erste Komerční to bude právě Erste, která bude nést negativní zprávy a události v jižní Evropě hůře než Komerční. Erste se dnes posunula dokonce pod hladinu 800 korun. Tak ztráty na evropských burzách mě dnes zaskočily natolik, že jsem málem přišla o hlas. Nicméně pojďme se podívat, jak tedy to neslavné evropské obchodování dnes dopadlo. Kvůli Řecku opět všechny indexy výrazně v červených číslech. V uvozovkách nejlépe na tom byl snad jen německý DAX, kterému pomohly 300 milionové zisky společnosti BMW. Poprvé za 4 dny pak rostly akcie společnosti BP. Investoři tak ocenili snahu o uhašení požáru v Mexickém zálivu. K růstu pomohlo i několik lepších doporučení. Naopak agentura Moody's zvažuje snížení ratingu pro Portugalsko a jeho banky. Tato zpráva dostala evropské finanční tituly pod poměrně výrazný tlak. Banky kromě jiného drží také řecké dluhopisy, které se pro ně v těchto dnech stávají velmi rizikovým aktivem. Co se s takovými cennými papíry vlastně dá dělat? Mají v zásadě dvě možnosti. Buď se modlí, aby Řecko s pomocí Mezinárodního měnového fondu ty bondy splatilo, anebo je musí začít pomalu odepisovat. A některé banky mají v portfoliu méně zastoupené, některé více, takže určitá možnost tady je. Další z možností je kupovat si pojištění proti defaultu a přežít nějak by tuhle dramatickou dobu a potom počkat na splacení těch dluhopisů. Ve střední Evropě se pak ztrátám nejlépe bránila varšavská burza, to si totiž připsala nejmenší ztrátu, minus procento a 0,6. Silný dolar pak pomohl do plusu brazilskému indexu Bovespa. V Tokiu zůstala burza naopak zavřená, Hang Seng pak poklesl na svá 9týdenní minima. Čínské pevninské indexy se ale dokázaly z úvodních ztrát nakonec dostat a zakončily v mírném zisku. Futures na asijské indexy se překvapivě vyvíjí smíšeně. Nikkei indikuje otevření se ztrátou minus 0,7%, Hang Seng dokonce přes 3% ztrátu, ale jeho korejský Kospi by měl otevřít růstem o 1,2%. Den v biznesu pokračuje a už za chvíli si přiblížíme, kolik českých akciovek má utajeného vlastníka. Agentura Czechia totiž zveřejnila svá zjištění o počtu firem, které mají listinné akcie na majitele.
Téměř 12 000 tuzemských akciových společností má listinné akcie. Ty umožňují neprůhlednou majetkovou strukturu. Obliba listinných akcí, stejně jako odchod podnikatelů do daňových rájů, v poslední době roste. Vyplývá to z databází České kapitálové a informační agentury. Podnikatele dávají přednost listinným akcím před zaknihovanými kvůli výrazně nižším administrativním a finančním nárokům. Hlavně mohou skrýt skutečného vlastníka firmy. Experti se shodují, že zrušení listinných akcí, o kterém jedná v současnosti parlament, nezabrání korupci, střetu zájmů nebo praní špinavých peněz. Zaknihované akcie mají firmy, které zpravidla vstoupily na burzy. A jaké velké náklady jsou tedy spojeny s využíváním zaknihovaných akcí? Registrační poplatek je ještě jenom někde na úrovni do 6 000 korun a následně jsou s tím spojené různé kvartální roční náklady, tak je potřebné počítat s interními administrativními náklady v rámci společnosti a s nějakými dalšími náklady na právní služby. Ročně se tyhle ty náklady určitě budou dostávat do 100 tisícových částek. Tak a my se teď podíváme na to, jaký je podíl na trhu a jaký mají tady podíl na trhu české společnosti podle druhu akcí. Doufám, že to u Ivany nevyvolá stejnou reakci, jako jsme mohli vidět a především slyšet při pohledu na akciové trhy. Nevyvolá, jdeme na to. České podniky drží největší podíl právě v listinných akcích na majitele, kterých mají 51%, respektive 51% podniků má tyto akcie. Jedná se o cenné papíry ve formě dokumentu. Práva u tohoto druhu akcí může vykonávat v podstatě kdokoliv, kdo má v danou chvíli akcii u sebe. Výrazný podíl mají také listinné akcie na jméno. 39 podniků nebo akciových společností funguje touto formou. Obdobně jako předchozí varianta jde o akcie vydané v papírové formě, tedy ve formě dokumentu. Práva z nich uplatňuje osoba, která je zapsaná v seznamu akcionářů, který musí daná akciová společnost vést. Nejméně početnou skupinou jsou právě zaknihované akcie. Takto funguje pouze 10% společností. Ty se nevydávají v papírové podobě, jedná se pouze o zápis v elektronické databázi. V České republice je to databáze vedená střediskem cenných papírů. A jak je na tom Česká republika s rozšířeností těchto forem akcí v porovnání se světem? V České republice doposud existují všechny tři ty typy. V zahraničí v některých právních řádech jsou listinné akcie na majitele zakázány, neexistují. V některých existují. Obecně se nedá říct, že by existoval nějaký silný trend proti těm listinným akcím na majitele. Tak a u biznesu z pohledu jednotlivých firm ještě zůstaneme, je to tak? Ano, je tu krátký souhrn. Plzeňská energetika, která je součástí energetického a průmyslového holdingu, dosáhla v loňském roce tržeb ve výši 931 milionů korun. Firma přitom loni investovala více než 600 milionů. V Praze prudce roste zájem o malé byty. Tři čtvrtiny bytů, které se developeři chystají v příštích 2 letech postavit, budou menší než 50 metrů čtverečních. Britská pojišťovna Prudential odsouvá plánovanou emisi akcí v hodnotě téměř 21 miliard dolarů. Důvodem jsou průtahy v jednání s regulátory v souvislosti s chystanou akvizicí asijské divize AIG. Největší evropská pojišťovna Allianz zvýšila v prvním čtvrtletí provozní zisk na 1 miliardu a 700 milionů eur. Společnost vykázala dobré výsledky ve zdravotním pojištění. Euro dnes oslabilo proti americkému dolaru o 1,2%. Euro stojí 26 korun a 11 haléřů, dolar 20 korun 36 haléřů. Cena ropy se propadla o 3,75% pod $80 za barel. Jedna trojská unce zlata posílila o 0,3% na $1,175. Česká republika má, zdá se, vážný problém. Kvůli nákupu vojenských transportních letadel kasa za 132 milionů eur bez výběrového řízení jí hrozí soud. Evropská komise podezírá českou vládu z porušení unijních pravidel pro veřejné zakázky. A podle komise se měla letadla vybrat na základě celoevropského tendru. Kabinet se hájí tím, že šlo o vojenskou zakázku, která měla ochránit základní bezpečnostní zájmy země. A to ale Evropské komisi nestačí a Praha má nyní 2 měsíce na vysvětlení svého postoje. A pokud to neudělá, Brusel zažaluje Česko u unijního soudu v Lucemburku. Japonská firma Mitsui koupí od Česka další 2 miliony emisních jednotek. Celkem už Česká republika vydělala prodejem povolenek do zahraničí téměř 18 miliard korun. Získané finanční prostředky půjdou do státního programu Zelená úsporám. Ten přispívá na zateplování domů nebo na výměnu neekologického vytápění. Ministerstvo životního prostředí prozatím eviduje více než 19 tisíc podaných žádostí s celkovou podporou zhruba 4 miliardy korun.
Tak, jaké události nás čekají zítra? Měli bychom začít v Litoměřicích. Společnost Henlich Industry Technik tam zahájí výstavbu výzkumného a vývojového centra. Projekt si vyžádá investici zhruba 120 milionů korun. Rada ČNB zasedne k měnovému jednání. Podle analytiku by základní úroková sazba měla zůstat na 1%. Hlasovat o sazbách má v plánu i Evropská centrální banka. I ta by neměla současné měnové nastavení změnit. Výsledky za první čtvrtletí zítra zveřejní americký potravinářský koncern Kraft Foods. Analytici předpokládají, že firma vykáže zisk odpovídající tomu z prvního čtvrtletí minulého roku, tedy 45 centů na akcii. Zítra ráno začíná u Městského soudu v Praze stání Zdeňka Bakaly a Lubomíra Zaorálka ve sporu na ochranu dobrého jména. A podnikatel žaluje místopředsedu sociálních demokratů za to, že ho označil za gaunera. A to v souvislosti s koupí bytů OKD Bakalovou společností RPG Byty. Ve Spojeném království se zítra krátce před 8:00 otevřou volební místnosti a Britové si zvolí své zástupce v dolní komoře parlamentu. Poslední průzkumy ukazují, že 40% voličů ještě stále není rozhodnuto, komu dá svůj hlas. Výsledek je tedy podle pozorovatelů nepředvídatelný. Nejvíce, tedy zhruba třetinu hlasů, podle preferencí získají konzervativci, které vede David Cameron. No a jedna zajímavost na závěr. Dramatickou změnu chování vězňů zaznamenalo nápravné zařízení ve francouzském Štrásburgu. No a to změnu k lepšímu. 10 vybraných trestanců totiž pečuje o zvířecí mazlíčky. Každý z nich je zodpovědný za svoji činčulu, křečka, fretku nebo králíka. Krmí je, dávají jim vodu a starají se o jejich pelíšky. Efekt experimentu se zvířecí terapií je podle autorů projektu ohromující. A pro vězně nebylo zpočátku jednoduché si na svoji novou roli zvyknout. A po čase ale přiznali, že za chvíle strávené se zvířaty jsou velmi vděční, a protože jim dávají pocit štěstí a svobody. Se za chvíle strávené se mnou při dnešním vysílání také vděčný? Určitě jsem, to rozhodně, a doufám, že tě ty zvířátka uklidnila, aby si nebyla ve stresu, aby si mohla i se mnou pokračovat ve dnu v biznesu už za pár minut. Tak na viděnou. Na viděnou.